Policie České republiky obdržela ve 12 hodin 20 minut informaci o tom, že 24-letý muž z obce Hostouň měl odjet do hlavního města Prahy s tím, že se svěřil, že si chce vzít svůj vlastní život. Ve 12.45 jsme obdrželi informaci o tom, že v té samé obci byl naležen mrtvý muž a my jsme záhy zjistili, že to je otec podezřelého, který se dnes dopustil tohoto hrůzného činu. Zjistili jsme relativně rychle, že je studentem Filozofické fakulty. Zjistili jsme, že v objektu Filozofické fakulty v Celetné ulici má mít ve 14 hodin přednášku. Právě proto jsme bezodkladně přijeli do Celetné ulice do objektu Filozofické fakulty, kde jsme provedli evakuaci tohoto objektu, kterou jsme ukončili ve 14.22 a prováděli jsme další pátrací úkony po tomto muži. V tuto chvíli my víme, že při této tragické události přišlo o život více než 15 lidí. Víme, že minimálně 24 lidí bylo zraněno. Byla jim poskytnuta samozřejmě bezodkladná péče, ale chceme vás požádat o nějaké pochopení, protože ten zásah v tom velkém objektu stále probíhá. Probíhají tam pyrotechnické prohlídky, dochází k násilným vstupu do dalších prostor a my v tuhle tu chvíli nemáme finální informaci a ještě jsme ani nezačali se stotožňováním zastřelených, protože nejdřív ten prostor prostě musí být pro nás čistý, pro ostatní bezpečný.